já jsem Dan a tohle je kouzelná lžička Bulsara od Bulsary. Vypadá jako obyčejná lžička, vidíte, ale to se na ní podívejme, co všechno dokáže. Celá rodina spráskne ruce. Ahoj, ahoj, tak co nás dnes čeká za skvělé publikum? Ano, ahoj, já jsem Tom. Vypadáte jako Sherlock Holmes. Malý žert, kterým dokážete potěšit nejen Angličana. Ale to je skvělé. Ano, je to skvělé. Je to vážně perfektní. Chcete se vsadit? No to bych prohrál. Chcete být velký jako obr? Nic není na světě snadnějšího. Stačí prostě obrátit Bulsaru k sobě dnem a nocí k lidem. Cože? Říkáte k sobě dnem a nocí ano, k lidem? Ano, přesně tak. Stačí prostě obrátit Bulsaru a hned jste velký jako obr. Velký jako tatranský medvěd a na své tváře jako slabikáře se nemůžete ani vynadívat. Páni, to je tedy něco pro mě. Vidíte, i legrace ano, se užije se lžičkou. Navíc nemusíte vůbec cvičit. Perfektní výsledek. Už 3 roky vůbec necvičím. Bulsara je perfektní. Bulsari, kde je nihonsei no wakasha no hokuru seishinshiki no chikara o motte tsukutta saikou. Bulsara, znám. Mám teď i více času, díky Bulsare. Tak, sami jste viděli, jak skvělá lžička je Bulsara. Lžička Bulsara od Bulsary, lžička, která vás postaví na nohy. Jistě. Vím, je to hloupé, ale jednou, dvakrát za život se to může stát opravdu každému z nás. Jste opilí, ležíte na zemi a je vám poněkud trapné žádat kolem jdoucí o pomoc. To znám, je to to nejhorší, co mě může potkat. Naštěstí máte u sebe Bulsaru, stačí malá opora, stačí málo a jako hůlkou, ano, a už jste zase na nohou a vrátíte se mezi normální a střízlivé lidi. Zázraky se dějí. Ano, je to tak, je to vlastně nepostradatelná lžička, jenom si to představte. Jste ve společnosti, potřebujete si náhle odplivnout, ale nevíte kam. To znám, to je to nejhorší, co mě může potkat. A hop, jedině Bulsara je vždy hotova splnit každé, každičké vaše přání. To má styl. Až přijde čas, slinu na příhodném místě vylijete, nikým nepozorování. Jasně. Je perfektní. Když chcete pobavit, můžete si do ní dát kuličku a ti šikovnější z vás třeba i vejce, proč ne? Když se to naučíte, rozehrajete s Bulsarou jakoukoliv světovou melodii. Dávejte dobrý pozor. Maličkost, která vykouzlí náladu. Už žádná drahá rádia. Jedině s Bulsarou může být každý koncertním mistrem. A to není všechno. Bulsara ochladí vaše spravedlivým hněvem rozpálené čelo. Vážně, chladí čelo. A to pořád není všechno. Při únavě Bulsara pohotově umožní nejrychlejší odpočinek. Ano, není nic rychlejšího. Je to nejrychlejší odpočinek na světě. To dokáže jedině Bulsara od Bulsary. Chcete důkaz? Tak tady ho máte. Přichází nejlepší sportovní lékař této planety. Dříve triatlonista a nyní vědec. To všechno dokáže hygienicky a bez rizika. Bulsara totiž nepotřebuje žádné baterie, žádné napájení ani žádnou ochranu. Je fakticky tak dokonalá, že funguje prostě a jednoduše sama. Tak pozor, tohle si raději celé zopakujeme. Jo, vraťme se k tomu, proč ne? Už žádná ochrana, žádné napájení, žádné baterie. Už žádná zničená příroda. Jen vy a lžička Bulsara pro lepší život. Kouzelná lžička Bulsara od Bulsary. Výhoda nákupu. Výhoda ceny. Výhoda kvality. Výhoda použití. Výhoda. Nyní účinkovali Petra Jindrová, Mirek Táborský, Petr Rychlý, Jana Kabátová a František Koňárek. A vám, milí diváci, přeji ničím nerušený odpočinek u obrazovek.